došlo k definitivní porážce Anglie ve stoleté válce. Následné spory o hledně vlády ten roku 1455 v první bitvě mezi Lancasterem a Yorkem. Vlády se roku 1460 ujala. Ale jako, vždyť poslouchám. Vlády se roku 1460 ujala Edward IV. Bohužel boje pokračovaly. Celý spor nakonec vyřešil roku 1485 Jindřich Tudor, který nečekaně zvítězil a ujal se vlády jako Jindřich VII. Alenko, mohla by se laskavě soustředit na dějepis? Ale jak se mám soustředit na knížku, na které nejsou žádné obrázky? Na světě je mnoho krásných knih, i bez obrázků. Tohle se těsní. V mém světě je knížka byly jenom samé obrázky. V tvém světě? To je nesmysl. Nesmysl? Ano, to je ono. V mém světě by byly samé nesmysly. To, co by nebylo, a to, co bys nebylo, by bylo v mém světě. Kočka králík ve svých domcích někde v prostřed louky mají klobouky, boty na šlapo. Woo!
Je to růz.
Zopakuj se! To se uvidí. Rozlojte barák. Ukažte jí nádherný nás. Mě zabiješ, tak a půjde a nás pěkně bude zase v pořádku. Cože? Ano, ale potřebuji k tomu bojpálový meč. Co? Tím jediným ho můžeš zabít. Problém je v tom, že ho má srdcová královna. Počkejte, řekněte mi, co se děje. Najdi pomoučí. Pokud jsi naše malé dělo, musíš si pospíšit. Yeah, I know.
a mě, nikdo neměl rád. A když korunu nasadil jí, tak jsem si ji prostě musela vzít sama. A nikdy, se jí nevzdám. Já nikdy nepolezím. Ne, to ne. Stráže, vypusťte tlapa pouďa! Aby z dětské snění pospojil vzpomínkou.